Přinkasníci veselí, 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 za 30 máme sílu. Ve všední den i v neděli, v neděli, v neděli, jak jílu jsme, tak jílu. Má 3-centovou palici! Vytrhnu rukou, jedli! Jsme 3 veselí chasníci! Pořád bychom jedli. A kdo nám v tom brání, s touhle palicí ulovím aspoň medvěda k večeři. Nalámu dříví. Zatopím. No to by jeden nevěřil. Podívejte se, jeskyně. Střeluje tu zrovna pro 3. To nevypadá nevinně. Tady určitě bydlí pro 3. Je to jak loupežnické doubě. Že můžeš mluvit takhle hloupě. My 3 se přece nelekneme ani 30 loupežníků. Ty, Kubo, hlídej. A my jdeme. Než přijdu, ať je zatopeno. Vraťte se brzy. Jsem tu mžiku. Skočím do lesa pro poleno. Pěkně vítám. Pěkně vítám. Pěkně vítám. Co tu chceš? Na to spíše bych se já tebe měla ptát. Však slyším, že ti kručí v břiše. Ano, všichni máme hlad. Přátelé šli na lav. Přijdou brzy. Čekání ohladu se zmrzí. A v komíně je maso. Ne. Voňavé, pěkně uzené. Co, nezbíhají se ti sliny? Vylez si pro ně. Nebuď líný. Zas jeden zbabělý, co kvůli masu žene se slepě, bůh ví kam. Zas je mi souzeno, že na svou spásu tak jako dosud čekat mám. Tak já se dřu a Kuba spí. Jsem zvědav, kdo zatopí. Až přijde Mikeš, ten to schytá. Jet. Pěkně vítám. Pěkně vítám. Co tady chceš? Na to spíše bych se já tebe měla ptát. Však slyším, že ti kručí.
Kdo by neměl hlad? A v komíně je maso. Ne. Voňavé, pěkně uzené, co nezbíhají se ti sliny, tak vylez pro ně nebuď hlavní. Zas jeden zbabělý, co kvůli masu žene se slepě, bůh ví kam. Zas je mi souzeno, že na svou spásu dá jako dosud čekat mám. Lenoši! Spí jako o půlnoci. Počkejte, to vám napočítám. Hej, Kubo, popší! Letíme. Noční návštěva. Jdeš nám uvařit večeři? A nebo snad si paní domů? Nejsem. A jsem. To usta hromu mi není žádná odpověď. Nemusíš hned tak láteřit. Tam v komíně je maso, hleď. Voňavé, pěkně uzené. Jen pro ně vylézt. Tak to ne. Na tohle to ti neskočím. Ty! Podívej se mi do očí. Poslouchej, že máš na svědomí tyhle dva spáče. Babo, mluv! Uhejna vrana nočních sův! Zaklínání ti nepomůže. A s pravdou ven bude to? Může. Nespí. Jsou mrtví. Tvoji vinou. Teď, babo, budeš zpívat jinou. Počkej, vzkřísím je za chvílečku. Dřív vyslechni mě. Strojíš léčku? Zkoušela jsem je, neobstáli. Báli se, za jídlem se hnali. A proto si je zabila? Ne, proto bych tu nebyla. Čekám na tebe. Na někoho, kdo se nebojí. Tebe? Uvidíš, jak ti zahraju za tenhle kousek s kamarády. Počkej a vyslechni mé rady. Kde si hluboko v podzemí vězní zlý kouzelník tři dcery mocného krále už 3 roky. Jsem do jeskyně málo, který člověk namíří svoje kroky. A když tak potom, vidíš sám. A téhle povídačce věřit mám? Nemusíš. Můžeš odejít. I s nimi. A ty princezny? Jsou-li jaké? Budou dál čekat. A já také. Ty, babo, nelžeš? Když je vzkřísím, uvěříš mi? Spustíš se dolů po provaze. Sám? Dobrá. Ale nemyslíš si, že mě napálíš, to bys draze zaplatila. Při jitru, které stíny stíná, při netopířích křídlech sivých, ať trest není větší než vina. Vracím vám zpátky spánek živých. Co se děje? Vás tak nechat, abyste něco udělali. My jsme spali? A já se honím za zvěří. Hlavně, že máme večeř. A zatopeno, kde pak Mikeš? Na vás tak čekat, k čertu spáči. Teď dejte si, co hrdlo ráčí. Ty taky ne? Mám ještě práci. Přidržte pro vás. On se ztrácí v nějaké díře. Držte pevně. Až se dotknu nohama země, omotejte ho kolem stolu. A čekejte! A
A proč lezeš dolů? Vylom mříž, Mikši. Vylom mříž. Jenom to zkus a uvidíš. Zločinci k smrti odsouzení. Jakým právem s nimi kdo takhle zachází? Právem mocného. Do toho ti nic není. A klid se odtud, než ti srazím hlavu. Týrat bezbrané, to je býti v právu? Nebojte se. Bylo mi mříž. Jenom to zkus a uvidíš. Palici neplatí. Ani myš odtud nikdy neproflouzla. Jste volné. To ti zaplatím. Jen pojďte, princezny. A nebojte se nic. Já nemám zlatý meč a jsem pán z Nemanic, ale má palice. Vydá za všecky meče. Koho já zničit chci, ten nikam neuteče. A běda, zemřeš. Kvůli nám. Na to se ještě podívám. Je mocný a je zlý. Mám pro strach uděláno. Kdo se mi postaví, nedočká příští ráno. Tak se mi zdá, že máš zatím jen mnoho řečí. Co, princezny, pošlu vás do bezpečí. Děkujem za vysvobození. Náš otec královsky tě za to odmění. Zde vezmi zástavu. To ne. Rádo se stalo. Ale není vás málo? Měli jste prý být tři? Tvá práce neskončila. No, bude-li tak snadná, jako byla, kouzelník tak lehko kořisti nevzdá se. Musíš ho porazit ve trojím zápase. Trojí či paterí, budu si vědět rady. Ale dřív. Nahoře mám svoje kamarády. Tam na mě počkejte. Neříkejte jim, co tu mám na práci. Aspoň je překvapím. To by mě zajímalo, kde jen ten Mikeš vězí. A neřekne ani slovo. Měli bychom mu schovat, ne? Kdo ví, kdy se vrátí. Co je? Co to mlátí? Hej, Kubo! Odším! Vente za pro vás! Víte, zrovna když jím. Hej! Spíte!
Šalte vám. No. Táhněte pomalu! Šapne si z marcipánu. Děkuji za pomoc. Ty Kubo. My vytáhli panu. A prosím, vzácní páni, dole je sestřička. Už táhnem. Bez meškání. Kde se tu berete? Mikeš nás vysvobodil. Jsme dcery královské. To nechtěl přijít o díl královské odměny. Moc pěkný kamarád. Nám chtěl poroučet a sám chce schrabovat. Popši, jsou dvě, my tři. Dvě proci, to je málo. Co kdyby? Náhodou se lano zpřetrhalo. Teď mi kši zaklesni palici do lana. To má mít bojovat s holýma rukama. Jenom mě poslechni. Vždycky ti dobře radím. A nyní zavolej, aby tě kamarádi vytáhli nahoru. Tak, co je s vámi? Spíte? Chopte se pro vazu! A ať mě nepustíte! To není možné. Ne! Ti bídáci, ti zrádci! Pomoz mi nahoru! Máš tady ještě práci. Pomoz mi nahoru! Splatím jim, jak se patří! Byli jsme přátelé. A víc byli jsme bratři. Prošli jsme křížem krášem svět. Seděli jsme ke stolu společnému. Dělili jsme se o chleba. Nechtějí se však dělit o odměnu. Princezny. Babo, pojď! Ublížím ti, Lotři, pojď! A ještě není čas. Ještě mě musíš potřít! Tak, krasotinky, náš Mikeš vás vysvobodil. Ano, se přetrhlo, škoda. Ty se schodil. Pomalu, tady my poroučíme. Co s námi uděláš? No, snad se domluvíme. Tak, a teď všecko sem, ať máme od cesty, když jsme si tak dlouho hledali nevěsty. No co pak, princezny? Co se vám nevíme? Tak hezky, poslouchajte, co vám poradíme. Zítra vás odvedem k vašemu tatičkovi. A jedna jak druhá. Pak panu králi poví, že jsme vás, on a já, vysvobodili z pekla. Ne, to je pustá lež. Co pak? Co pak to říkáš? Tak se mi Bobši zdá, že je pošleme zpátky. Za Mikšem. Čeká vás. U pekla mezi vrátky. Napij se a budeš mít za 300 mužů sílu. Jez, kouzelníku! Vylez a měj se k dílu. Chceš se mnou zápasit? Jako červa tě zdrtím. Za ty dvě princezny si dávno synem smrti. Mě ještě nikdy nikdo neporazil.
po prvním zápase ti rázem hlavu srazím. Jsem mocný kouzelník, jsem zlý, jsem pánem světa. Čeho se dotknu já, potom všem budiš šveta. No? To je toho. Hleď! Kdo vyhrál? Prvně ty. A taky naposled. Jsem mocný kouzelník a neznám slitování. Čeho se dotknu já? Mrtvé se k zemi sklání. A teď zkus sílu ty. Tohle na mě nic není. Kdo vyhrál po druhé? Ať máš to potěšení. Teď zhyneš. Z mé moci kouzelné se živý nedostaneš. Skála tě zasype a kamenem se staneš. Neříkej hop, dokud si nepřeskočil. A už ho máme z očí, babo! Princezna. Ano, já jsem ta třetí. Ty jsi mě vysvobodil můj Mikši ze zakletí. Jsi krásná princezno. Jako studánka čirá. Jako keř růžový, když květy otevírá. Byla jsem zakleta v ošklivé podobě. Celý ten dlouhý čas. Snila jsem o tobě. O mně. Já nejsem princ. Na tom přece nezáleží. Po léta volali ode všech bran a věží prince či rytíře. Nedovolali se. Ne. To je k nevíře. Copak se nenašel jediný? Našel. Ty. Tobě ruka má den nyní v ústrety. A tvoje sestřičky, jak se k ním dostaneme? Podívej. Jdeme. Co tyhle věcičky máme peněz? Jako smetí? Budeme králové? Jo. Toho jídla a pití, jo. Tak jdeme k snídani. Aby nám nevystydli. Spíš vystydnete vy na čerstvé šibenici. Ani krok z volejníci! Zachráněni! My za nic nemůžeme. Přetrhl se nám pro vás. To není pravda. Lže! Chtěli se dělit. O vás. Ale ne.
kde pak my? My jsme jen žartovali. Vyhrožovali nám. A chtěli se stát králi. Vy jsme přátelé a vy jste zradili. Pro jídlo dobré bydlo málem jste zabili. A přece přátelství je cennější než zlato. Stejný vám nesplatím. Nestojíte mi za to. Měli byste se houpat na oprátce. Kdo jednou zradil, ten je navždy zrádce. Nevyháněj nás. My ti všechno dáme. Jděte. A střeste se, ať už se nepotkáme. Pro ženichy doufám, žádná z vás nenaříká. Než tyhle ženichy, to raději kouzelníka. A proč jsem bojoval? Vy byste tomu dali. Najdu vám ženichy. Jen ještě nevím, zdali mám hledat dva, či tři. Chceš-li mě nikši sám? Vysvobodil jsi mě. Pro tebe rozsekám třeba 100 kouzelníků. Ale co řekne král? Když kouzelník nás unes, náš otec slovo dal, že kdo nás vysvobodí, jedno z nás smí si vzít. Jsem chudý. Nejsem princ. Tím spíš tě budu chtít. Ale se svatbou počkáte přece na nás. No to se rozumí. Budou 3 svatby naráz. Má princezno. Má pampeliško z jara. Do smrti nejdelší se o tebe chci starat. Nejdřív o ženichy. Rádi bychom se vdali. Co slíbím, udělám. A jdeme k panu králi.